Začátkem září byla zahájena stavba lávky přes Labe u kongresového centra Aldis. Určená bude pěším a cyklistům. Jejím vybudováním dojde k propojení dvou rozvíjejících se lokalit v centru města. Tak dneska jsme splnili přání celé jedné generace občanů města postavit novou lávku přes Labe v místech, kde vzniká v podstatě nové moderní centrum města. Vznikne nová komunikace, která nám spojí oba břehy Labe. Lávka bude postavena ze segmentů tvořených vysokohodnotným betonem, který umožňuje použití velmi jemných prvků a zaručuje dlouhodobou trvanlivost. Unikátní je svou konstrukcí, jednak samozřejmě tím návrhem estetickým, je to nezvyklý. Z toho technického hlediska je unikátní tím statickým působením, je to samokotvená visutá konstrukce. Obyčejně ty visuté konstrukce se kotví někam do skály nebo do země na nějaký hlubinný založení. Tady se využilo toho, že ta mostovka je tvořena velmi ultravysoce pevnostním betonem, do kterého jsou teda kotveny ty lana a udrží to dohromady, ten materiál. Takže v tom je to jako vysoce unikátní a velmi nezvyklý. Stavba lávky, jejíž cena činí 133,7 milionů korun bez DPH, by měla být dokončena na přelomu roku 2022 a 2023. Přibližně 2/3 nákladů plánuje město pokrýt díky dotaci z integrovaného regionálního operačního programu prostřednictvím ITI Hradecko-Pardubické aglomerace. Město Hradec Králové má lokovány finanční prostředky v potřebné výši a ušetřili jsme, doufáme, že ušetříme s soukromým investorem, s kterým byla teda sjednána ta pokuta 16 milionů za nepostavení lávky, takže pevně věříme, že ušetříme i tuto pokutu, když lávku postavíme.